Tak vážení přátelé, dovolte, abych zde vzpomenul události roku 1968. Možná přijdeme na další souvislosti z minulosti, třeba roky 1938, 48, ale i listopad 89 až do současnosti. Ono jsou ty naše dějiny propletené a našinec si zvykl přijmout vlídnout lež než holou pravdu. Ale hodnocení si nechme na závěr. Já jsem tady toto téma chtěl na Hraňském náměstí uskutečnit na 28., co si nás vzhledem počasí nepovedlo. A dneska to vypadá, že se nám to taky nepovede, proto bych tady toto rád zveřejnil dneska tady z domu. Takže zkusme. Co jsme o všem, co se stalo a předcházelo roku 1968, nevěděli. Největší demokraté lžou národu o pozadí státního převratu 1968, který měl do roku 1975 udělat z Československé socialistické republiky členský stát NATO. Tady je i částečné vysvětlení záhadné a nikdy nevyšetřené smrtelné havárie automobilu s Antonínem Dubčekem po převratu v roce 1990 u Jihlavy. Miloš Zeman pochopil, že 50. výročí převratu není důvod připomínat, protože je připomínkou nezdařeného neomarxistického puče. Pravda o roku 1968 je největší fackou do tváře všech, kteří usilovali o demokracii a svobodu, protože rok 1968 byl pouze nezdařeným prototypem pozdější a o 21 let realizované sametové revoluce. Celé pražské jaro 68 začalo jako brutální vnitrostranický puč uvnitř ústředního výboru komunistické strany Československa, kdy došlo k sesazení prezidenta Antonína Novotného, který byl v březnu 68 násilným způsobem pod hrozbou likvidace vlastní rodiny donucen k odstoupení z pozice prezidenta a vrchního velitele ozbrojených sil Československé lidové armády. Podle dokumentů KGB měl Antonín Novotný odposlouchávaný telefon již od listopadu 67 lidmi z okolí pozdějších prominentů pražského jara a k odstavení Novotného z funkce byly použity zpravodajské informace a kompro o propojení Antonína Novotného na generála Jana Šejnu. Ten utekl na počátku pražského jara 68 do Spojených států amerických, kde začal pracovat pro americkou CIA a poskytl americké armádě podrobné informace o operačních silách Československé lidové armády, o rozmístění vojsk a poskytl jí materiály pro komproúčely na těžbu a získávání informací od českých generálů. Pražské jaro 1968 odstartoval puč uvnitř ústředního výboru KSČ, který měl za první oběť prezidenta a generálního tajemníka strany. Generál Jan Šejna utekl z Československa kvůli hospodářské kriminalitě, protože údajně spekuloval s jetelovými semeny vyšlechtěnými Československou akademií věd pro vysoké rostlinné výnosy. Krmivo zlepšovalo výživu skotu a tím také masivní produkci mléka. Generál Šejna s těmito experimentálními osvy kšeftoval mimo svoji jurisdikci ČSLA, protože právě armáda měla k osivům přístup pro zkoušky a testy pro vysokou produkci mléka jako strategické suroviny. Mezi zajímavé parametry patřily schopnost tohoto jetele pohlcovat radiaci, takže se plánovalo s tím, že v případě termonukleární války by tento jetel byl použit na dekontaminaci půdy a zeminy. Jetel tohoto typu se tudíž nesměl dostat do rukou západu. Oficiálně byl generál Šejna obviněn z hospodářské kriminality,
že se obohatil tím, že prodal několik tun semene jetele, ale kvůli tomu by komunistický režim nikdy generála trestně nestíhal. Nešlo totiž o obyčejný jetel, ale o vojenský modifikovaný kmen s vysokou schopností absorpce radionuklidů z půdy. Takže šlo o něco jiného. Symbolicky přesně na den 20. výročí komunistického převratu z 25. února 1948 překročil generál Šejna přes Maďarsko a Jugoslávii hranice do Itálie, kde se ohlásil americkým úřadům a požádal o politický azyl v USA. Ten obrat dostal a na oplátku poskytl americké CIA všechny informace o Československé lidové armádě a celé Varšavské smlouvě. Prezident Antonín Novotný o měsíc později odstoupil z pozice prezidenta ČSSR a dokonce i z předsednictva ústředního výboru KSČ. Jeho odstranění bylo vynucené pod hrozbou kriminalizace v souvislosti s kauzou generála Šejny, protože ten měl s Antonínem Novotným soukromé přátelské vztahy. Odstranění Novotného z pozice prezidenta bylo nezbytné pro úspěšné odstartování puče v plné síle, který začal už v lednu 1968. Novotný jako vrchní velitel ozbrojených sil by totiž nedal souhlas s tím, co plánovala pozdější designovaná Dubčekova vláda. Ihned poté, co byl Antonín Novotný, přezdívaný Krásný Tony, odstraněn a generálním tajemníkem ústředního výboru komunistické strany Československa byl jmenovaný Alexandr Dubček, začaly v československé armádě mohutné čistky. Z vedoucích funkcí velitelů divizí a oblastních okruhů byli odvoláni lidé spojení s původním mocenským křídlem prezidenta Novotného. Záminkou se stal právě generál Šejna a proto bylo nutné udělat v československé armádě čistky, a to bez konzultace s Moskvou. Sovětská vojenská rozvědka o tom podala do Moskvy poprvé zprávu už 11. května 1968, že v Československu dochází po svržení Antonína Novotného ke znepokojujícím změnám na úrovni armády. Spolu s dezercí a útěkem generála Šejny do USA to začal pro ruskou rozvědku vykreslovat hrozivý obraz infiltrace československé armády americkými nepřítelem zevnitř. Dubčeková vláda toto nekomentovala a oči veřejnosti byly upřeny k demokratizačním procesům, jako byla svoboda slova, otevření hranic pro výjezd na západ, československá rádia začala pouštět americkou a západní hudbu a atmosféra v zemi začala připomínat Jugoslávii. Další znepokojení v Moskvě vyvolala informace ze 14. června roku 1968. Ruská vojenská rozvědka hlásí do Moskvy, že skupiny ženistů československé armády začaly na Šumavě na vybraných úsecích a lesních míčinách odstraňovat protitankové bariéry a protipěchotní zátarasy z ostnatého drátu a ocelových křížů. Ministerstvo obrany Československé republiky na toto reagovalo o týden později, že na vybraných úsecích dochází nikoli k odstraňování zátarasů, ale pouze jejich údržbě a modernizaci, takže staré zátarasy je třeba odstranit a potom nainstalovat nové. Jenže ani o měsíc později žádné nové zátarasy na hranici nejsou, mýtiny jsou odkryty pro vstup tanků a pěchoty nepřítele, hlásila sovětská rozvědka 20. července 1968 do Moskvy. Hrozí eminentní riziko vtrhnutí vojsk NATO skrze otevřené úseky železné opony na Šumavě do Československa. Hlásí do Moskvy sovětští zpravodajové. Na druhé straně v NSR přitom probíhají nebezpečné přesuny americké armády. Za hranicemi na západě se formulovala vojska NATO. Ruský generálmajor ve výslužbě Vladimír Bělous, spolupracovník střediska mezinárodní bezpečnosti Ruské akademie věd, k tomu uvedl:
Spojené státy v letech 60 až 1970 shromáždili v Evropě silnou skupinu taktických jaderných zbraní, která měla asi 7 000 bojových hlavic. Jenom armáda německá Bundeswehr čítá okolo 500 000 lidí. Od samého počátku byl Bundeswehr plně integrován do vojenské struktury NATO a byl podřízen společnému velení aliance. V Sovětském svazu byl Bundeswehr nazýván armádou pomsty, protože se na jeho vytvoření aktivně podíleli bývalí Hitlerovi generálové. Například v roce 1957 v něm sloužilo více než 10 000 důstojníků, 44 generálů a admirálů, kteří bojovali v nacistických jednotkách. Již v červenci 1968 byly evropské síly NATO uvedeny do stavu částečné bojové pohotovosti. Zvláštní obrněné jednotky americké armády se přesunuly na hranice Československa v Bavorsku. Na výcvikovém poligonu v Německu stály tanky NATO v kolonách připravené k okamžitému zásahu. Stovky ocelových hřbetů bylo vidět z československé strany pouhým okem. Jistě si to někteří pamětníci ještě pamatují. V noci z 20. na 21. srpna dal generál Parker z velitelství NATO příkaz k zavěšení atomových bomb na letadla. Velitelé leteckých jednotek obdrželi příkazy v zapečetěných obálkách, které měly být otevřeny na speciální signál. Označovali cíle pro bombardování v socialistických státech. Generál poručík sovětské armády ve výslužbě Gaponenko v těch letech velitel pluku vzpomíná. Byl se pověřen udeřit svým plukem z boku na vojska NATO, která se pod rouškou cvičený Černý lev soustředila na německém území a byla připravena k invazi do Československa. Byly stanoveny hranice rozvinutí pluku, který měl operovat v sestavě 120. motostřelecké divize jako rezervní pojistka vrchního velitele Sovětského svazu. Do oblasti možných bojových operací měly být jednotky přesunuty přes území Polska. V hlavním štábu NATO byla zřízena speciální skupina, která zahrnovala operační komanda. Jejich úkolem byl československý problém. Čelo úderných vojsk americké armády se formovalo v Bavorsku na německé straně Šumavy. Od července 1968 začal v Regensburgu působit štáb úderné skupiny, do něhož bylo přiděleno více než 300 důstojníků výzvědných služeb NATO a politických poradců. Hlavní ústředí NATO dostávalo 3krát denně zprávy o situaci v Československu shromážděné štábem úderné skupiny. Jak bylo později upřesněno, pohybovalo se tou dobou v Československu více než 200 specialistů z armády NATO a více než 300 lidí ze špionážních center. CIA a Pentagon věřili, že tolik specialistů bude schopno zabezpečit řízenou činnost pro cirka 75 000 povstalců. Podle amerického ministerstva zahraničí čítal v létě 1968 počet amerických občanů v Československu asi 1500 lidí. Ke dní 21. srpna 1968 se jejich počet zvýšil na 3000. Podle amerického tisku šlo většinou o agenty CIA. Pouze v první polovině roku 1968 překročilo československé hranice více než 368 000 turistů z Německa. Tak masivní přílev milovníků cestování ze sousedí země neměl období. V západě Německu a Rakousku byly zřízeny střediska pro přípravu výbušnin, pro činnost ilegálních rozhlasových stanic, cvičili se tam špioni a sabotéři, shromažďovali zbraně a střelivo. A již 22. srpna velitel 2. západu německého armádního sboru generál poručík Tilo nařídil vytvoření zvláštního velitelství pro koordinaci psychologické války proti Československu podle pokynů generálního inspektora Bundeswehru. Jeho oficiálním úkolem bylo udržovat technickou komunikaci s Československem.
Ve skutečnosti šlo o centrum informační války. Činnost velitelství vedl plukovník Trenc, přední západoněmecký odborník na psychologickou diverzi. Zkušenosti s ideologickými akcemi získal během kontrarevolučního povstání v Maďarsku, to bylo roku 1956. Téměř všem členům štábu se pod krytím novinářů podařilo navštívit Československo, aby si ověřili nadcházející psychologické operace. Vnitrostranický puč a odstraňování protitankových a protipěchotních zátarasů na Šumavě v železné oponě vyvolalo v Moskvě paniku, to se dalo čekat. Takový byl předobraz událostí z doby před 21. srpnem 1968. Na jedné straně vnitrostranický puč komunistických aparátníků uvnitř ústředního výboru KSČ, kteří svrhli prezidenta republiky skrze generála Šejnu, který posloužil pučistům uvnitř komunistické strany jako nástroj na vydírání a odstranění Antonína Novotného. Bez generála Šejny by žádné pražské jaro 1968 nebylo. Celá kauza s Jetelovým semenem byla zinscenována tak, aby pučisté měli munici proti Antonínu Novotnému. Generál Šejna dezertoval do USA a protože syn prezidenta Novotného se přímo s Šejnou přátelil a byl doma u Novotných na návštěvách pečený vařený, měli tým pučisté na Novotného páku, aby odstoupil z funkce. Poté, co byl odstraněn z pozice vrchního velitele a prezidenta, mohli začít čistky v československé armádě a rozebírání železné opony na Šumavě. Pokud by Dubčekovské Československo dokončilo pražské jaro, nejpozději do roku 1975 by Československo vstoupilo do NATO, protože neutralitu by Československu ostatní státy NATO a ani Varšavské smlouvy neuznali a ani negarantovali. V roce 1968 se o prezidentu Novotném dokonce šířila v Bulgárii básnička o útěku generála Šejny do Ameriky a o tom, jak z Ameriky posílá Novotnému do Prahy telegram s tímto zněním. Cesta dobrá, žrádla mraky, sérii NATO přijeď taky. Kurev hejna, zdraví Šejna. No a na tomu Novotný odpovídá. Funkce v prdeli, přijedu v neděli. Tonda. To jen tak pro zasmání. V celém pražském jaru 1968 tak šlo o vnitrostranický puč, de facto o palácový převrat, kdy skupina komunistických aparátníků chtěla provést politické a vojenské změny a přesunout Československu ze skupiny socialistických zemí a z bloku Varšavské smlouvy pod vedením Sovětského svazu do skupiny kapitalistických zemí a do bloku NATO pod vedením Ameriky. Pohádka o socialismu s lidskou tváří byla salámovou metodou na občany Československa, kteří by v demokratických volbách pro návrat do kapitalismu tehdy v roce 1968 vůbec nehlasovali. Právě proto docházelo k puči uvnitř ústředního výboru KSČ, protože v rámci Národní fronty a u voleb by pro cestu ke kapitalismu lid vládě mandát v roce 1968 určitě nedal. Proto je ostudné, že dnešní demokrati horují pro rok 1968, když ten neměl s demokracií vůbec nic společného. Když to byl proces, který vycházel z komunistického puče uvnitř komunistické strany Československa, který byl odstartován divokým svržením prezidenta Antonína Novotného, takže majdanizační proces, ale ne z ulice, nýbrž zevnitř politběra komunistické strany. Puč byl provázen čistkami v československé armádě a byl odstartován obviněním a následně útěkem generála Jana Šejny do Ameriky. Všechno bylo nachystáno k tomu, aby Československo se stalo zemí, která se dostala do vlivu USA a NATO. A to by v roce 1968 a poté znamenalo, že vojska Bundeswehru a americké armády by se dostala na východním Slovensku
až na hranici Sovětského svazu, což byl hlavně tento účel. Bez komunistických aparátčníků by nebylo ani Pražské jaro 68, ani listopad 89. Obojí připravili kádry vychované stranou. Takže jaká demokracie? A jaká je situace dnes? Česká brigáda armády České republiky z Řadce je pod velením německého Bundeswehru v rámci NATO na čáře doteku v Pobaltí na hranici s Ruskou federací. Takže všechno je tak, jak bylo naplánováno v roce 1968. Způsobí státní převraty v socialistických zemích, připojit je k NATO a použít jejich země jako nástupní platformu pro armády NATO k hranicím Ruska. Proto v roce 68 probíhaly procesy, které probíhaly i v roce 89. Václav Havel také v prosinci 89 prohlašoval, že není nepřítelem socialismu, také sliboval občanům v ulicích zachovat socialismus, ale jako Alexandr Dubček v roce 68. Ještě rok 89 byl součástí státního převratu stejně, jako bylo Pražské jaro 68. V obou případech převrat spustili aparátčíci, nikoliv občané. V obou případech byly v čele převratu figury, které se zaštiťovaly socialismem, ale které byly pouze loutkami Čech, kteří stáli v pozadí. V obou případech šlo o odchod Československa z Varšavského bloku do NATO a v obou případech byl hlavním cílem přístup NATO k hranicím Sovětského svazu, respektive dneska Ruské federace. A hlavně, jako v listopadu 89 byla spouštěčem pro invazi záminka se zabitým studentem, stejně tak v roce 68 byla záminka pro odstranění generálního tajemníka a prezidenta, kauza generála, který měl na něho těsné napojení. A není náhodou, že bez státní bezpečnosti by nebyl žádný 17. listopad a bez ústředního výboru strany ani žádné Pražské jaro. Uvědomují si totiž blázni a hlupáci v České televizi, že uctívají ve skutečnosti neomarxistický a potažmo trotskistický puč, který v roce 68 proběhl uvnitř komunistické strany. Uctívají proces, který bez mandátu lidu měl zahájit přesun ke kapitalismu pod kuratelou americké vojenské moci, pod jařmo německé moci, k období sudetských požadavků na Československo a k nasunutí procesů vedoucích ke konfrontaci s největší zemí na světě, s jadernou velmocí, Sovětským svazem, potažmo dnes Ruskou federací. Kolik zrádců by dnes poslalo zvací dopis do Washingtonu, kdyby dnes ve vládě došlo k puči a ke snahám o vystoupování z NATO a k plánu na nasouvání demokracie s lidskou tváří? Ten zvací dopis pro americkou armádu by měl tisíce podpisů. No, vše, co jsem doposud řekl, je snadno dohledatelné a nezpochybnitelné. Jestli někdo chce tato slova vyvrátit, tak chce úmyslně lhát a zatajit pravdu. Asi by měl k tomu nějaké důvody, které by se daly hodnotit jako zrada. Ale pokud jen mlží a říká, že je to lež, pak je to jen hlupák, který je líný si přečíst dokumenty. Kdo popírá pravdu, nese osobní důsledky za následky, které jeho lež přinese. Pojďme se nyní podívat na další událost, která souvisí s 21. srpnem 68. Byl Jan Palach antikomunista? Většinová československá společnost v roce 68 nesmýšlela proti socialismu. Mádrův film Vlny přehlédl jen podstatnou náležitost té doby. Úplně totiž vypustil ze svého scénáře přelomový Vysočanský sjezd, kterým komunistická strana Československa vyjádřila jednoznačnou podporu svému tehdejšímu vedení a odsoudila intervenci vojsk Varšavské smlouvy. Proč pak? Zřejmě proto, že by jim tento akt nezapadal do černobílého schématu antikomunistického sdělení,
kterou měl Mádlův filmový počin přinést zvláště té generaci, jež rok 68 v Československu sama osobně nezažila. Většinová společnost v tehdejším Československu roku 68 vůbec nesmýšlela protisocialisticky. A to dokonce ani mnozí z těch, kteří si po listopadu 89 vytvořili novodobé bojovníky proti socialismu. Bylo by férové říci, že z lidí nadšených pro demokratický socialismus si polistopadový hysterický fanatismus uměle vyrobil sfalšované antikomunistické modly a že mu v tom pomohl i režim předlistopadový. Byl snad Jan Palach, a nejen on, propagátorem kapitalismu a nadnárodních korporativismu? No nebyl. Spíše obětí manipulace z popudu propagandy západních agentů. Každopádně, pokud se někdo z našich lidí v současnosti vyjádří k odkazu a památce nešťastného mučednického činu Jana Palacha, je kamenován a pranířován antikomunisty, kteří nemají žádný jiný argument, než srovnávat komunismus s fašismem. Byl snad Jan Palach antikomunista? Domnívám se, že nikoliv. Pro historické pochopení onoho dění v roce 68 a pozdějšího vývoje po něm je třeba vzít na vědomí především mezinárodní politickou situaci, paritu vojenských sil mezi tehdejším východem a západem. Dnes už se otevřeně přiznává, že na západ od našich hranic byly již od počátku studené války namířené atomové bomby směrem na východ. A my jsme byli občany země na západní hranici východního bloku. Národ stál na straně komunistické strany Československa. Je skutečností, že československý lid prožíval rok 68 v upřímném a nenuceném sepětí s komunistickou stranou. Je celkem všeobecně známý fakt, že v komunistické straně existovaly během takzvaného pražského jara dva ideové proudy. První z nich, označovaný jako reformní komunisté, otevíral komunistickou stranu novým věcem, novým způsobem myšlení, získával pro lidi pro čistou a spontánní podporu komunistických stran Československa, ale podcenil jistá rizika, například ohrožování socialismu antikomunistickou manipulací. Druhý proud, jehož představitelé byli označováni jako konzervativní komunisté, si plně uvědomoval hrozbu potenciální demontáže socialismu a svržení získaných sociálních práv. Ať si každý udělá svůj vlastní názor, komu dává za pravdu dění po roce 1989. Ta přeci jen nedává za pravdu těm, kteří byli skeptičtí vůči koncepci socialismu s lidskou tváří. Po sametovém předání moci a slibech falešných přátel socialismu nastoupila, i když postupně, pro Lecko nečekaná invaze kapitalismu, a to zcela bez lidské tváře. Ač tak či onak, jeden fakt zůstává nespochybnitelný. S pádem tábora socialismu padl v Evropě i tábor míru. A lidé postupně přicházejí o svá sociální práva a ztrácejí základní jistoty důstojného života. Zatímco socialismus téměř všem lidem bez rozdílu vytvářel důchody, kapitalismus spěje k tomu, aby důchody mnohým lidem eliminoval. A tím je to dané. Dnešní primitivní antikomunismus nemá a neužívá proti stoupencům socialismu věcných argumentů. Takže umí myšlenky socialismu akorát zesměšňovat, jiný názor cenzurovat a osočovat svého oponenta. Na racionální argumenty soudobých antikomunista nemá. Intelektuálně ani faktograficky vůbec nemá nabito. Takže sklouzává k úbohým urážkám, k obviňování, k vyhrožování, k zakazování a k mentální dehonestaci ideového soupeře. Navíc se totiž nezmůže. Sociální realita přítomnosti hovoří jasně.
A tak se alespoň špiní demokratický socialismus a krade se mu jeho paměť, jeho památka, jeho vlastní identita, tedy jeho nedílná komunistická podstata. A já pravím svým a třeba i silným hlasem, jen se stává též hlasem umučované většiny. Mám pocit, že většinová československá společnost v roce 68 nesmýšlela proti socialismu a že Jan Palach nehořel pro korporátní kapitalismus. Že z památce všech, kteří kdy usilovali o lepší svět. No, co se týče události Pražského jara 68 a následná invaze vojsk, známá jako operace Dunaj, její příčiny a důsledky zůstávají dodnes často překrucovány a zneužívány. Proto je důležité si připomenout reálný vývoj události i jejich skutečné pozadí. Možná se budu v něčem opakovat, ale zkusme si vše shrnout do takových 10 bodů. Za prvé, cesta k zásahu, rozklad systému a role zahraničních sil. Po smrti Stalina předal v Sovětském svazu moc Nikita Chruščov. Jehož politika destalinizace a uvolňování poměrů vnesla do celého východního bloku zmatek a nejistotu. Tato politika oslabila autoritu komunistických stran a umožnila, aby se do jejich vedení dostali lidé ochotní spolupracovat se Západem či prosazovat vlastní zájmy na úkor stability a bezpečnosti. V Československu se na této vlně v 60. letech chopili moci tzv. Reformní síly v čele s Alexandrem Dubčekem. Jejich cílem byla demokratizace, rozvolnění a údajně větší svoboda. Ve skutečnosti ale šlo o postupný rozklad dosavadního systému. Ve společnosti vznikaly nové spolky, kluby, organizace, z nichž některé měly otevřeně protistátní charakter. Za druhé, klub 231 a infiltrace západních služeb. Mezi nejvlivnější patří klub 231, sdružení více než 40 000 osob, často z minulosti politických vězňů. Zatímco pro část veřejnosti byl symbolem rehabilitace, jeho skutečné vedení bylo úzce napojeno na západní emigraci a zpravodajské služby. Klub získával nemalé finanční prostředky i pokyny ze západu a jeho klíčovým úkolem byla destabilizace státu, rozklad komunistické strany, rozpuštění lidových milicí a bezpečnostních složek, otevřená spolupráce s cizími agenturami. Někteří jeho čelní představitelé dokonce veřejně vyzývali k fyzickým represím vůči komunistům. Jako třetí bod. Síť podzemních rozhlasů, ilegální tisk a západní mediální podpora. V této atmosféře výrazně zesílila činnost ilegálních rozhlasových vysílačů a podzemních tiskáren. Ve spojení s médii jako Svobodná Evropa, Hlas Ameriky, BBC a dalšími vznikla síť, která byla připravena v případě krize převzít roli alternativních médií, podněcovat protesty a narušovat veřejný pořádek. Západní stanice byly koordinované, jejich vysílání do Československa prudce vzrostlo a obsahovalo jako pokyny, tak otevřenou podporu opozice. Zároveň do Československa proudily prostředky, technika i dezinformace ze západu, ať už prostřednictvím Rakouska, Spolkové republiky Německo, Velké Británie nebo Spojených států amerických. Byly připraveny záložní televizní kanály, rozvíjela se síť amatérských radiostanic, jejich cílem bylo v případě potřeby narušit komunikační infrastrukturu státu. Jako čtvrtý bod tady mám přípravy na jugoslávský scénář Rozvrat a občanská válka. Zásadní roli v tehdejších událostech hrály zahraniční zpravodajské služby, které připravovaly Československu na rozpad a občanskou válku podle jugoslávského vzoru, tedy na rozdrobení státu, vyvolání etnických napětí, bratrovražedný konflikt
a následné rozdělení na slabé státní útvary závislé na západu. Něco mi tak připomíná rozdělení Československa v roce 1992. A ta neustále štvaní lidí proti sobě v dnešní době. Západní plány a činnost například rakouské rozvědky, která způsobila zejména mezi důstojníky československé armády, směřovaly k podkopání loajality základních podzemních organizací a přípravě násilných akcí proti nepohodlným osobám. Spojené státy měly vypracovaný plán na rozpoutání občanské války, která by oslabila nejen Československo, ale i celý socialistický blok. Cílem byla nová základna pro sabotáže v zemích Rady vzájemné hospodářské pomoci a Sovětského svazu. Pátý bod tady mám oslabení bezpečnostních složek a ministerstva vnitra. Činnost ministerstva vnitra byla fakticky ochromena. Do Čína se dostali lidé ochotní spolupracovat se západními agenty a připravovat speciální plány na ochranu tzv. Reformních sil. Vedení bezpečnostních složek přešlo do rukou Čech, kdo stáli proti původnímu systému. V polovině roku 1968 existovalo v Praze až 70 žádostí o registraci nových spolků a sdružení, často s nejasnými cíli a zahraniční podporou. Bezpečnostní složky byly ochromeny jak ideově, tak prakticky. Další bod rozhodnutí Varšavské smlouvy a bleskový průběh intervence. Sovětské vedení a KGB jasně viděli, k čemu tato situace směřuje. Odkazovali na příklady Jugoslávie i pozdější vývoj na Ukrajině a byli rozhodnuti zabránit scénáři, jehož výsledkem by byl rozvrat, občanská válka a zánik státu. Rozhodnutí vyslat vojska padlo v okamžiku, kdy bylo jasné, že jiná cesta k ochraně republiky a socialistického bloku není. Operace Dunaj byla zahájena v noci 20. na 21. srpna 1968. Vojska Varšavské smlouvy bleskově obsadila klíčové body republiky. Letiště, rozhlas, televize, vládní budovy, centra komunikační infrastruktury a vojenské sklady byly ovládnuty během několika hodin. Speciální jednotky KGB přistály v Praze a během pár minut získali kontrolu nad strategickými objekty. Dle archivních dokumentů trvala tato zásadní fáze zásahu méně než 24 hodin. Minimalizace násilí, paralyzovaná armáda a rychlý zlom. Na rozdíl od očekávání západních plánovačů byla akce vedena s maximálním úsilím předejít zbytečnému krveprolití. Vojáci dostali rozkaz nestřílet, pokud nebudou sami v přímém ohrožení. Československá armáda byla blokována, z kasáren byly odebrány baterie, zbraně zajištěny, aby nedošlo k ozbrojeným střetům. Přesto během zásahu došlo k tragickým incidentům a ztrátám na životech. Moskevský protokol a začátek normalizace. Po obsazení klíčových institucí byla československá vláda přepravena do Moskvy, kde byl v rámci jednání podepsán moskevský protokol. Ten stvrdil přítomnost spojeneckých vojsk a znamenal okamžitý konec všech reform tzv. Romantického dobrodružství Pražského jara. Ve vedení státu i bezpečnostních složek proběhly zásadní personální změny a začala éra konsolidace a obnovy pořádku. Následovalo rychlé zastavení všech nekontrolovaných styků se Západem, likvidace pozemních struktur, zákaz klubu 231 i dalších spolků s vazbami na cizí zpravodajské služby. Výsledkem intervence zachráněné desetiletí klidu. Důležité je nezapomenout, že právě intervence vojsk Varšavské smlouvy uchránila Československo před naplánovaným rozpadem, občanskou válkou a destrukcí státu. Kdyby zásah nepřišel, následoval by osud Jugoslávie, rozpad, etnické čistky
bratrovražedný konflikt a zánik tradičních hodnot. Namísto toho přišlo 20 let míru, klidu a stability, ve kterých se podařilo zachovat územní celistvost, ochránit obyvatelstvo před válkou a udržet společenský pořádek i v neklidných časech. Západní média i domácí odpůrci systému rádi používají slovo okupace. Skutečností však je, že zásadní zásah zabránil mnohem horšímu scénáři. Nešlo jen o imaginární svobodu slova, ale možnost testovat, ale o samostatné přežití státu. Jako poslední bod tady má operace Dunaj v dějinách. Operace Dunaj zůstává jednou z nejrychleji a nejefektivněji provedených vojenských akcí moderní historie. Přinesla sice řadu lidí utrpení a těžkosti, ale zároveň uchránila Československo před katastrofou. Bez této intervence by se dějiny naší země i střední Evropy nepochybně vyvíjely tragicky a důsledky toho, že západní scénář byl o 20 let zastaven, můžeme dnes srovnávat s tím, co nás samotné potkalo po roce 1989. No a teď trošku z jiného soudku. Vždy kolem 21. srpna se režimní tisk plný propagandistických keců, na rozdíl od 15. března nebo 30. září, kdy drží hubu a krok, protože se bojí. Mám k tomu jen jednu poznámku. V této zemi nebude líp, dokud nezbouráme 3 mýty, které jsme si sami vymysleli a neprospívají nám. Ono opravdu neumlčí nikdo. Pojďme dál. V Mnichově se nejednalo o nás bez nás. To je ten první mýtus. Naše vláda sama rozhodla o odstoupení pohraničí už týden před Mnichovem a nastupující vláda toto rozhodnutí nezrušila. Proto začíná Mnichovská dohoda slovy Německo, Spojené království, Francie a Itálie se dohody se zřetelem k dohodě, již už bylo ve věci odstoupení sudetoněmeckého území v zásadě docíleno na těchto podmínkách a modalitách tohoto odstoupení. Takže nebylo to o nás bez nás. Sami jsme jim naši území věnovali, v Mnichově se řešili jen detaily tohoto odstoupení. Možná se vám to nelíbí, ale je to tak. Text o oddělení českého a německého živlu je tady. Únorový převrat v roku 1948 nebyl také přímým důsledkem osvobození. Někteří dnes říkají okupace Rudou armádou, ale ta se vrátila už 1945 na své území. Stály se naše území. Únor byl důsledkem relativně svobodných voleb roku 1946, které výrazně vyhráli komunisté, chyb tzv. Demokratické opozice, a to všechno bylo důsledkem Benešovy politické představy, s kterou přijel z Moskvy přes Košice a v které bylo místo jen pro 4 politické strany. Nejsilnější prvorepubliková strana agrární nesměla být obnovena. Takže ještě jednou. Za únor 1948 si můžeme také sami. Za to Sovětský svaz skutečně nemůže. Mimochodem sovětští poradci přijeli až na podzim roku 1949. Ale to je již jiná kapitola. Okupace Československa v srpnu 1968 byla kombinací 2 faktorů. Za prvé nesplnění smlouvy mezi vládou Československé republiky a Sovětským svazem z roku 1965 o umístění sovětských vojsk v západním vojenském okruhu. Podle této dohody bylo Československo povinno poskytnout do prosince 1967 prostory a ubytování pro rozmístění sovětských vojsk, včetně jaderných zbraní. Prezident a generální tajemník strany Antonín Novotný se zdráhal smlouvu realizovat, přestože budovy byly postavené a prostory již vyčleněné. Proto přijel do Prahy v prosinci 67 Brežněv a po rozhovorech se soudruhy prohlásil, je to vaše dělo. Protože mu bylo fakt jedno, kdo bude prezident a generální tajemník
Hlavně když dodrží dohodu s Moskvou. Proto přišel Dubček prověřený soudruh z Kyrgyzstánu. A druhý faktor, naprostý diletantismus pánů Pražského jara, kteří si mysleli, že si mohou dělat, co je napadne a co nejrychleji to půjde. Kdyby netlačili na pilu, mohlo se obnovit živnostenské a zemědělské podnikání jak v Polsku a Maďarsku a mohlo fungovat relativně svobodné cestování a média jako v Jugoslávii. Chtěl někdo tenkrát v době studené války víc? A mimochodem, potřeboval někdo víc na podzim 89? Opravdu jsme chtěli proti privatizaci bank, dolů a velkých fabrik, které byly následně rozkradené? To jsme chtěli? Takže ještě jednou, to bylo naše dělo. Sami jsme si to zavinili, rozkradli a pokud si to nepřiznáme, bude se to opakovat tak, jak ukazuje nesmyslné nakupování železa F-35, polních kuchyní za miliardy, vojenských baťohů s fosforujícíma přeskama, podvolení se Green Dealu, LGBT a podobných hloupostí. Myslím, že máme dostatek faktů, tak se pokusme o určité shrnutí. Tak jak to je s tím Mnichovem? Po nás bez nás. Je doložitelné, že 21.9.1938 byl vyslanci Velké Británie a Francie předloženy odpovědi jejich vlád našemu prezidentu Benešovi. Zde se praví, že pokud Československo nepřijme požadavky na odstoupení území z více než 50% německého obyvatelstva, dojde k válce, za kterou bude odpovědné Československo a Francie ani Británie se k ní nepřipojí. I když to Beneš považoval za ultimátum a zradu, slíbil, že svolá vládu a ještě ten den dostanou velvyslanci odpověď. Československá vláda nakonec na požadavky Francie a Velké Británie 21. září 1938 odpoledne přistoupila. Takže Mnichovská dohoda je jen o technických věcech, jak tato území předat Německu. Nebylo to o nás bez nás. My jsme už 21. září souhlasili s odstoupením území. Nic víc a nic míň. Nehovořme tedy, že se jednalo o nás bez nás. Zde by se dalo spíše hovořit, jako úlohu zde sehrálo Polsko, ale to necháme na příště. Za 10 let přišel rok 1948 a nám známý únor. Vše, co se událo, bylo v režii politických stran. Žádná Moskva, ani nikdo jiný. Prostě politika řídí po Česku. Nutné taky říci, že to chtěla i většina obyvatelstva. Komunisté drčivě ve volbách zvítězili, nejednali proti vůli lidu, jak to známe z dnešní doby. Dnes vládne pětistrana s minimální podporou obyvatelstva a dělá zásadní rozhodnutí proti lidu. Proti jeho vůli. Ona se bojí i zeptat se v referendu, proto radši v referendu nepřistoupili, že? Co kdyby lidé chtěli něco jiného, než chcou oni? To v roce 68 dělala strana to, co lidé chtěli. Bohužel rozpolcená strana byla lehce ovladatelná a zneužitelná pro možnou západní intervenci, na kterou se, jak víme, chystali. Nebýt zásahu vojsk Varšavské smlouvy, náš stát by okupoval západem, ten by jej rozkradl, tak jak se to udělalo po listopadu 89. A západní vojska by se dostala na hranice Sovětského svazu, nyní Ruské federace, což byl vždy záměr západu. Proto byl i plán přijmout Československo roku 75 do paktu NATO. Řada lidí klesla na takovou úroveň, že stále tluče hubou, jak je Rus špatný, jak nás okupoval. Přitom nás zachránil od rozkradení a z otročení. Tak jak to vidíme nyní v naší společnosti. Nemůžeme si postavit ani fabriku na penicilin. To nám prostě Brusel nedovolí a Unie. Jak strašně živí tyto... ještě moment. Přitom se tito protiruští štváči neuvědomují,
jak strašně živí tyto protiruské nálady až do stádia nenávisti ke všemu ruskému. Měli bychom být Rusku vděční a místo toho se stále živí nenávist a Německo za obětí války milujeme. Za chvíli zrušíme Benešovy dekrety, odevzdáme půdu a majetek Němcům, budeme opěvovat Hitlera a stavět vojákům Wehrmachtu pomníky. Aby byla ta nenávist k Rusku ještě větší, byla vytvořena kauza Vrbětice a další nesmysly, na co lidé naletěli. A i to jen z důvodu, že je stále živena nenávist proti Rusku za rok 68. Proč tito štváči nehovoří o souvislostech, které vedly k intervenci? Jsou líní si je přičíst, nebo to dělají záměrně? Jestli to dělají záměrně, pak se podílejí na dalším negativním vývoji, který tato nenávist ke všemu ruskému přinesla a možná ještě přinese. Neuvědomují si, že jsme dopustili vstupem do NATO přiblížení západních vojsk k hranicím Ruska. Ono, aby se to povedlo, bylo nutné Československo rozdělit, což se jim povedlo. Sice proti zákoně, ale lidi to nezajímá. Řadu věcí lidi nezajímá, mávnou tou rukou. A je to jejich země, proč se to nestarají? Oni se totiž obávali, že by vstup do NATO nemusel projít a bude jednodušší stát rozdělit a pak je postupně oblbnou, ať vstoupí. Ale proč? Varšavská smlouva už neexistovala, takže i NATO mělo být rozpuštěno. Proč se mělo ještě rozšiřovat místo toho, aby bylo rozpuštěno? No přeci naplnit dávný sen, mít na hranici s Ruskem svá vojska. Stále živit nenávist k Rusku, rozdělit stát a ono se to povede. Zde by si měli uvědomit ti neustálí vzpomínači na invazi roku 1968, ti neustálí kritikové Ruska a všeho ruského, že svým strojím a hloupým postojem pomáhají k té štvavé západní ideologii proti Rusku. Dnes je mládež tak zblblá, že nenávidí Rusko ani neví proč. Jsou ochotní plivat na lidi, kteří nás osvobodili. Dokonce se neštítí plivat i na své občany, kteří se Ruska zastávají. Takovou nenávist dokázali tito takzvaní účastníci roku 68. Nedokáží si přečíst fakta, dokáží jen omílat, jak viděli ruské tanky, jak to bylo strašné. Většinou jejich rodiče zažili válku, ale nehovořili o ní, protože nechtěli, aby své děti strašili. Ale pojďme dál. Když už po druhé byla KSČ rozdělena, proběhl pod jejím vedením listopad 89, podařilo se stát rozdělit a ještě Česko i Slovensko vstoupilo do NATO. Bylo nutné ještě získat Ukrajinu. Pak NATO a potažmo Západ na hranici s Ruskem a cíle bylo dosaženo. Už teda víme, co na Ukrajině jde. Nyní je zorganizovat barevnou revoluci, dosadit své lidi a vše připravovat na válku s Ruskem. Majdan byl 2014, všechno to už víme. Další vývoj známe. Také lze pozorovat, jak se na to rozšiřuje o další státy. Opět hlavně ty, co hraničí s Ruskem. Kde je to nebezpečí? Když Varšavská smlouva už řadu desetiletí neexistuje. A hloupí lidé stále věří, že NATO je záruka bezpečí, že bez NATO by byla válka. Opak je pravdou. NATO války vyvolává a bude je stále vyvolávat, protože to je jeho podstata. Od začátku je NATO agresor. A do mě donese důkaz, že někde doneslo mír a pořádek, tak je kouzelník. Protože takový důkaz neexistuje. Musel by si ho vykouzit. Spíše bych mohl poukázat na zkázu, co na to provedlo v jednotlivých zemích, kde vstoupilo. Takže vážení občané, závěrem lze zcela zodpovědně říci, že za vše, co se v naší zemi událo a děje, si můžeme sami. Žádný Rus, ale my. Žádný Mnichov o nás bez nás.
žádný únor 48 pod taktovkou Moskvy, žádné obkoupování z roku 68, ale spíše osvobození před rozkradením a zotročením. A to, co se týče listopadu 89, tak už nelžete a říkejte pravdu. Nebyla to sametová revoluce, ale předání moci řízené jedním křídlem komunistické strany a státní bezpečnosti. Byla nám slíběna demokratizace a vím, že drtivá většina lidí chtěla jen opravit socialismus. Nechtěla nástup kapitalismu bez lidské tváře. Oklamali nás a vy jim to stále žerete. Jistě by se dalo vzpomenout další důkazy. Jistě by byly vhodné udělat přednášky, diskuze, ale přeci vše záleží na nás. Mluvme spolu, diskutujme, ale prosím, už si nelžeme. Naše děti a vnoučata si to nezaslouží. Podívejte se, jak je mládež zneužívána a v čí prospěch. Prosím, říkejte pravdu i za cenu, že přehodnotíte své dosavadní postoje. My všichni si to zasloužíme, ale hlavně naše děti a naše země. Nesvádějme vinu na někoho cizího. Za vše si můžeme sami. Nenechme se rozdělit jen pro jiný názor. Jedině diskuze nad jinými názory je pravdivá. Diskuze, kdy si všichni plásají po rameni, není diskuze, ale spolek ubojích sprosťáčků. Omlouvám se za dnešní délku tohoto příspěvku, ale jak jsem říkal na začátku, je to vlastně jak ze čtvrtka, tak i z dneška, co mělo být na náměstí v Hranicích. Ještě jenom mi promiňte, že to bylo tak dlouhé. Mám ještě nachystaný něco, ale to dáme zase příště jako druhý díl. Prozatím děkuju za pozornost a snad to někomu prospěje. Přeji hezký víkend, počasí, ať se nám vydaří. A jak to vždycky říkal, ten souváděl počasí, slunce v duši. Naschledanou.